Tak, zdravíčko dámy a pánové, vítám vás zpátky u hry Ben a Ed a pokračujeme v epizodce, kterou jsme usekli minule a jsme tady na tý, jak se to jmenuje, kurva dráv, víte co myslím, vole, dráze, vole, takže minule jsme ji nedokončili, protože by to trvalo dlouho jako prase, tak snad teď, vole, už pr... Dobrý, ser na nohy, vole, posraný nohy, vole, nemáš je rád. Počkej. Amle. Je. Yeah. Ne, ty vole, on stačí prostě jenom štrýchnout, ty vole, o něco a už prostě je neovládatelný, ty vole. To zase bude porod, ty vole, tohle. No, tak, nemáš jednu nohu, vole. Ne, já to nedám, vole, prostě to nedám. Jebalo mě to, ty vole, minulou epizodu a teď mě to bude jebat zase, vole. Dobrý. Pojď, to je čurák. Co to je, ty vole, do prdele, tohle má být jednoduchý. Taková jednoduchá ptá, ty vole, takový jednoduchý kolo. A já tady chcípám, ty vole, jak děvka. Dobrý. Máme se ještě nevynořil. Dobrý, vole, jsi celý, kurva. Ne. Jestli tam budou nějaký posraný plechovky, tak na ně mrdám. Ne, ty vole, on tam neroskočí, ty vole. To si snad děláš prdel. Já na to seru, ty vole, já už na to nemám, na tuhle posranou, vole, na tohle posraný kolo. Přitom to je tak jednoduchý, ty vole, nebo zdá se to být tak jednoduchý, prostě to jenom skočíš, vole. Vyhýbáš se, ty vole, měli jsme lasery, ty vole, který nás mrdali, já nevím jak dlouho. Jo, ty vole, konečně, kurva. Dobrý, máme checkpoint. Ty vole, to bylo fous. Počkej. Ne, on se hned, prostě on se rozpustí, ty vole, v tu ránu, ty vole. Zemi. Vylez. Ne. Ty vole, to mě poser. Ale dostal jsem je, vole. Dobrý. Tak teď v klidu, tady nás nic zlýho nečeká. Cože, oni tady jsou znova. Počkej, ne, tak já jsem je vynechal asi, já jsem si jechal zapisit tím nevšim. Dobrý. Ne. Asi jsem tam nenechal žádný další, ne? Že tamhle ty, vole. Tak počkej. Ty vole, fakt jsem se netrefil. Ty seš čurák, ty vole, kam to házíš, vole? No, patří ti to, vole. Chcípni, vole. Kdybys teda ještě nebyl mrtvej. Epak. Tak. Tady jsme v pohodě, vole. Tady jsme v naprostém pořádku. Ty vole. Tak.
No, konečně. Plechovky máme. Tak, hezky suchou nožkou, ty vole, mimo kyselinku. Dobrý. Vrátme. Ty vole, to se mi snad... Jo, ty vole. Bacha, další, další, další. Dobrý. Vole, nevím jak se... Ty vole, já už nemůžu, vole. Kde to... Já se vsadím, ty vole, že na YouTube to bude vypadat snadně prostě, jo. Ale... Ono to vypadá snadně, nebo... Je to, ty vole, je to lehký do prdele. Když on sebou teď bude jenom klepat, ty vole. No, tady jako co s tím, jako. Skákat nemůže. To je v prdeli, to je v prdeli tohle, vole. Potřebujeme nohy, vole. Nebo aspoň ruce do prdele, aby jsme se mohli odrážet. Ty vole, jak to tam mám přeskočit? Jsem prostě skákat ze strany na stranu, vole, jak ty dít, vole. Ale no tak. Dobře, máme velký hovno. Do prdele. Tak, teď jsem přišel, tyjo, teď jsem přišel úplně na super věc. To prdele, to nebyla ona, to nebyla ona, okej. Tak, vám ukážu, normálně vám ukážu kouzlo, ty vole. Sednu si tady, nebo stopnu si tady a jedem, vole. Tady stojíme na krásném místě, nemusíme vůbec nic dělat. Jo, sledujete to, jo? Ty vole, a já se s tím... Vstaň, ty pičo! Já se s tím tady sedu, ty vole. Do prdele! Dobrý, máme ruce, vole. Nic jiného nepotřebujeme. Takže tady. Super. Super. Tohle nás mine. Tamhle to klesne, viď? Jasný. Ty vole, já tam nevyskočím. Jo, vyskočím. Super, ty vole, jsi borec, vole. Co tady? Jo. Ty vole, to je... Tak, no tak. Ty kurvo, pochcaná. Ale strategie je dobrá, ty vole, fakt jako... Ty vole, už jsem myslel, že mi to přičíst neofinku. Strategie je fakt dobrá, takže ještě jednou. Vždycky tady na kraj a nemusíme vůbec nic dělat, jenom skákat. Pohodička, vole. Plujeme si, vole, hezky v kanále, vole, s kyselinou. Žádný vzrušení. Hezky v klidu, plechovky máme. Nemusíme vůbec nic dělat. Počkej, počkej. Dobrý, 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 vole. Zase na kraj. Ty seš takový hovno. Pojď. Tak. Ten konec, ty vole, ten konec ještě musím vychytat, jo, dobře. Ale jinak...
Ty vole, kdybych tohle udělal hned na začátku do prdele, tak jsem se mohl ušetřit nervy, ty vole. I hlasivky do prdele. Dobrý, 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 tak. Jsme cajk. Počkej, počkej, počkej. Jo, jsme cajk. Tak, tady pošupajíme doleva. Tak. Dobrý, tady budeme skákat, vole. Up. Co děláš? Co to bylo? Proč skočil dopředu? Vždyť já jsem jenom zmáčknul mezerník, ty vole. Ta hra mi, vole, ta hra mi dává, ty vole, normálně, fakt. Ne. Tak, tady si dávej pozor. Dobrý. Hezky na kraj. Mine nás to, vole, nezapomeň, že nás to mine, tak. Skrčíme se. Tady budeme skákat. Hop. Hop. Dolů. Dobrý, dobrý, vole. Dobrý. Ty vole. Jseš v pohodě, vole. Jseš v pohodě. No, tak teď snad už... Ty vole, jestli tady bude nějaký překvapení vzadu, ty vole, tak už mě trefí normálně. To, vole, to už, vole, jako opravdu... Není vůbec, vole, sranda. Yes, ty vole! Je to tam! Tak. Level completed. Super. Tak jdeme na... Ty vole, jdeme na 20. Jo, odemklo se nám to bronzový. že bych to chtěl, ty vole. Uvidíme, no, ale spíš asi ne. Ty vole, protože mě stačilo to minulý, fakt jo. Ale jo, asi ho dáme, ale ne teď, jdeme na tu 20 radši. Tak co je tohle, vole? Aha. Jo. No tak. Ježiš, to je jednoduchý. Počkej. Jo, dobrý, tady jsme cajk. Ty vole, on je tady čepel. No tak. No bez noh. On to nepřeskočí prostě, vole, bez nohou. Ale jak mě filmuje tamhle ten šulínek, vole. Pojď sem, vole, pojď si to zkusit, vole, ty. Režižére, vole. Tak pojď. Počkej, tak, v klidu. Jo, tady jsme cajk, tady jsme dobrý. Ty vole, já jsem na ní zapomněl, do prdele. Fix. On ten břit tam vůbec není vidět, totiž. Tak ty, tak to... No, tak, hezky. V klidu, vole, v klidu. Tamhle je ten břit, jo. Takže... Dělej. Jo, ty vole. Co to?
Ale ne, vstaň ty žížalo. Přeskočíš to? Musíš to přeskočit, vole, aspoň na ty plechovky, vole. Ne, prostě. Přeskočí, vole. Dobrý, vole, to je speedrun, vole, pečkej. Dobrý. Do prdele. Okej, okay, beru to zpátky, speedrun ne. Ale tady to dáme. Tohle taky. Tak a teď tamhle. Tak tady je ta čepel. Ty vole, kurva. Ne, on prostě potřebuje ty hnáty, ty vole. On se neodrazí takhle. Bez těch nohou. Dobrý. Tak a teď. Já nevím, co mě čeká tamhle dál, ty vole, ale určitě to nebude veselý. Jo, ty vole, ty to neposer. Skoč. Ty vole, jak to, že na mě došáhne tamhle ten hajzl, kurva. Hej, já bych možná proběh všechny tři, tyjo. To zkusím. Pač tady to určitě posedu zase. Koč. Dělej. To je v prdeli, ty vole. Jo, tak neproběhnu tři. Hlavně, že to vím. Ne! Skáčeš, vole. Moc daleko. Na zelenou, tak. Červená je zlo, vole. Tak, tady. To je v prdeli, ty vole. No takhle skočí. Ale nedoskočí. No to má moc krátký, vole, stehínka. No. Tak teď. Tak teď to musím, vole, nějak vychytat. Uděláme to. Ruku nepotřebuješ, vole. Hezky v klidu. Jo. Teď mi tady něco usekne koule, ty vole, už to vidím. A tamhle je checkpoint. Ty vole, kdybych si tam hodil hlavu. Došáhneš na mě? A nebo... Ne, nedošáhne. Jo, ty vole, konečně. Došáhneš? Nedošáhne. Ty vole, vstaň! Dobrý. Tamhle bychom měli být, cajk. Nejsou tady nějaký plechovky? Ne, nejsou. A ty vole, hele, parchante! On na nich sedí, ty vole, tamhle. Jak já se k ním ale dostanu, ale já se nejdřív vezmu ten checkpoint a pak tam hodím hlavu. Tak pojď, tady. Dobrý. Tady. Došáneš to? Nedošáne. To je či, vole, v prdeli, kurva, drát, vole, už mi. Jo, my tady máme checkpoint, dobrý. Ty vole, já už nemám slov, ty vole, na to fakt nemám, ty vole, já už nevím, jak mám nadávat. Dobrý. Skoč. Dolů.
ty seš v pohodě. No prdele, proč skáčeš tak daleko, vole, tak seš retardovaný. Do hajzlu, vole. Ne, ty vole, já se schejbnu místo toho, abych skočil. To mě bude, to mě tak sere, ty vole, tohleto už. Tak skoč, vole. Tak, dobrý. Kurva! Já už nevím, co mám mačkat, vole, já už jsem z toho tak úplně totálně v prdeli, že... Tak teď na tu zelenou, vole, neposer to. Šáneš tam? Já myslím, že jo. Ty vole. Ty králo, to je těsný, vole. To je očelenku, ty vole, tamhle. Jo. Pojď. Jo. Počkej, ty plechovky. Plechovky, vole. To už vás vidím, kurvy. Yes! Tak to bychom měli. Kolik jich tam bylo? Jsem se jich nevšiml teď, tyjo. A tohle je zase cesta dál, nebo co? Co s tímhle mám jako? Počkej. A my si nepřijdeš. Jo, a teď zpátky, jo. Dobře, no. Když já tady mám checkpoint, bych klidně nemusel, co, ale tak ruku, hele, ruku stejně nepotřebuju, vole. Nebudeš nikomu mávat. Všechny ty lidi, vole, co tam jsou, vole, tak na tebe serou, takže. Dobrý. Počkej. Já jsem si říkal, ty vole, že je nějaký dlouhej. Máme tam někde plechovky? Zase? Posraný plechovky? Kdybych ty plechovky nemusel sbírat, tyva, tak by mi to dost ulehčilo práci, ale... Bohužel... Je sbírat musíme, ale jak se nedostaneme dál. Hele, je tamhle. Tamhle je vidím. Tamhle... Ty vole, stejně. Jsme v pohodě, kde jsou ty plechovky? Tref se, ty vole. Jo. Plechovky máme, dobrý. Oh. Teď tady. Až semhle. Ale vzadu nic nevidím. Tamhle musím až na růžovou, jo? Dobře. Jo, tohle mě sejme a tamhle. Počkej, jak to mám? Tohle to mě dostane, ty vole. To musím až tamhle dozadu jedině, nebo... A tamhle dole to je taky do prdele. No jasně. Nemám tam třeba hodit hlavu někam, ty vole, nebo... Jo, vole, tomuhle se říká speedrun, vole. Tak pojď. Ty vole, tamhle je checkpoint, ale... No tamhle to mě rozmrdá. Jsem nahoru. To je blbý, ty vole, to je blbý. Ježišmarja. Já jsem doufal, že to je vejš, ale...
Tak asi ne, no dobře no. Dobrý. Moment. Tak, jsem se potřeboval podrbat, sorry. Ty vole, ale kdybych tam, hele, kdybych tam dopadl, ty vole, tak bych pak mohl skočit hned vedle. Jožiš. To jsem totálně posral. Moje chyba. Ruka. Ruka je pryč. Tamhle se nedostanu. Takže když já skočím, teď sem skočím, tak musím, jo. Ty vole, ono to prostě sejme, ty vole, on stačí opravdu škrtnout, ty vole. Pojď. Růžová je dobrá. Já vůbec nevím, jak to tam mám dát do prdele. A tamhle je ještě ten meč posranej. Ne, prostě. Ty vole, tam musí být, nebo tam... Ježiš Maria. V tom musí být nějaký fígl, ty vole. Tam musí být něco, co nevidím. Opět na růžovou. Tak, ale co do prdele? A tam je, jak je ten meč, ty vole, tak tam je to taky pod kyselinou. Ne, vole, to prostě instakill, ne. Ty vole, jak já to dám do prdele zase? Proč mě tak trápíš, vole, hro? Já to tam musím prostě nějak... Jasný. Jo, ty vole, dáme checkpoint. Ten by měl být v pohodě. Dáme to prostě... Dáme další hajzlík, ale ten jde... Jenom na ty modrý, vidím to dobře. Já jsem taková kunda, ty vole, už, fakt ale. Ty vole, co ti to uřízlo? Dobrý. Ještě zajímavé, že ten začátek jde udělat takhle rychle, tyjo. Ty vole. Ale jo, hele, už se do toho dostávám. Bacha na uši, vole. To neušmykne UFO. Já jsem čurák. Ještě ten začátek, ty vole, už jsem říkal, že ho mám, ty vole, ono hovno, kurva, drát. Co to? Ty vole, já dělám něco blbě? Tak vole, ty to neposer, ty vole. Jo. Tak a musíme... Jo, tak ono to jde až na tu růžovou, takže já musím hned na žlutou. Takže ty tam skočím.
Jo, teď bych měl dost času. Jo, ty vole. Konečně, jsou tady zase nějaký plechovky nahoře někde, vole, na stropě, vole, nebo někde, vole. V myší díře, kurva. Máme checkpoint, tohle se bude propadávat, viď? Ne? Tak asi ne. Počkej. Aha. Je mi to jasný, je mi to jasný. Ty vole, ty tam fakt hodíš ty vole takovou šipku, že to snad není pravda, ty vole. Proč? Na tu hru je potřeba se soustředit, ty vole, občas. Nebo to jsou takový, tak blbý chyby, ty vole. Počkej. Bum. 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 Bum, bum. Ty vole, jako fakt. No ta hlava tak blbě skáče. Tak. Ne. Jo, proč to házíš tak daleko, vole? Proč? Tak tohle easy peasy, vole. Tohle to je jednoduchý. Takhle by to mělo být pořád. Zastav se. Tak. Bum. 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 Jo. No, dobrý. To jsme měli. Tak, to je jednoduchý, ne, vole, do prdele. Tamhle vidím checkpoint, to je super. To je přesně to, co potřebuju. Tak, plechovky někde, zase na stropě, vole. Co je to tady? A co je to tamhle? To mělo být snad v pohodě, ne? Co? Já říkám, že to bude v pohodě a zase budu chcípat určitě. No, to víš, že jo. Podívej se, to je docela snadný, to je super. Ty vole, nezakřikni to. Támhle. Dobrý, máme. Máme jednu nohu. Jenom novou to zvládneš, vole, nepotřebujeme se spamovat. Ty vole, hele, pojď. Ježíš, to je paráda, ty vole. Takhle se mi to líbí, vole, zatoč. Tak. Vyskoč. No a je. A to bylo dobrý s tou hlavou, ty jo, tady bych to mohl normálně provozovat. To zvládneš. Okay. Počkáme si. Teď. Jo, ty vole, už jsem myslel, že chcípnu. A tam je goal, a co je tohle? Aha. Jo, to je jenom čistě pro hlavičku, dobře, chápu. Ty vole, to asi nebude pro hlavičku. Počkej, vole.
Já mám si třeba tady uříznout nohy, nebo? Jo, takhle. Já jsem dement. Jo, protože jedny by byly moc snadný, veď? To zvládneš, ale to dáš. Haló? Je někdo doma? Co to? Jo, co to je? Počkej, počkej, ty vole, to je nějaký divný. To bude nějaký bludiště nebo něco, ne? Že se to bude měnit. Tady nic. Tady tu jsem přišel. Tak zkusíme ještě tyhle dveře. Ježišmarja. Ale něco jsem tam viděl. Hele, já to probnu ještě jednou. Sorry, jestli tady zdržuju teda, ale... Jinak by to tam tvůrci nedávali, kdyby nechtěli, abyste tam šli. Čekaj, já to vezmu tady tudy asi. Jo, jasný. Tak. Ale tamhle? Jo, to tady, aha! Dobře, takže musíme tamhle doprava. Doleva teda. Tady nic není. Tady taky ne. No tak to mě poser. Tak co to mělo? Počkej. To jsme někde jinde, hele. To jsme někde... Aha, jo takhle. Jo tak... Jo... Tak ona to asi byla cesta dál, nebo... Nebo nebyla? Jo, tohle je totiž pod kyselinou. Aha, takže ona to byla cesta dál. Já myslím, že to je jako nějaký vedlejší tento nonc. No tak... Vím, ne? Jo! Tak, máme to. Level completed. No, tak to dneska zapíchneme asi. Tak jo, tohle bude všechno, dámy a pánové, děkuju za sledování. Pokud jste se u téhle epizodky bavili, hoďte palec nahoru a budu rád za každý like i odběr, můžete mi nechat i komentář. Děkuju všem, tohle bude teda pro dnešek všechno a uvidíme se zase příště. Mějte se a čau.